dotaz. Nemám žádné dotazy. Takže děkuji ještě jednou kolegovi Železnému a poprosil bych pana inženýra Jiřího Šimečka, aby se ujmul slova. Děkuji, že jsem přišel k tobě. Teprve, teda máme asi nějaký technický problém se zavěrováním. Takže jenom kolečku strpení, probíhá ta technická porada. Tak už se tak dostáváme, takže já bych například pana kolegu Šimečka, který byl na stáži na Žilinské univerzitě, kde tady máme dobrou spolupráci s panem Nozimou a s panem Novým, takže já mu tímto předávám slovo. Takže já tam jmenuji Šimeček na přelomu února a března. Účastnil stáže na Žilinské univerzitě. Na této škole jsem už působil v rámci programu Erasmus minulý rok, abych jako představil tu fakultu. Jedná se o střední velkou univerzitu. Myslím, že tam studuje okolo 15 000 lidí zhruba, převážně technického zaměření. Vlastně obsahem této stáže bylo jsme v podstatě nedělali žádné nové experimenty, v podstatě jsme jenom udělávali ty experimenty, které byly vlastně započatí už vlastně minulý rok. Abych řekl něco o, protože obsahem má být jako spíš jako popularizace, co by se vlastně v tom dá dělat. Vzniká vlastně, má podobný vývoj jako VČU. Původně to bylo vlastně ČVUT a z ní vznikla Vysoká škola dopravní v Praze. Potom v rámci federace se to vlastně přesunulo do Žiliny jako, a vznikla z toho Vysoká škola dopravná v Žilině. Tento období mělo vlastně dvě fakulty, Fakulta prvácky a ekonomiky prvě a spojou a Fakulta strojnická a elektrotechnická a zároveň tam byla jako přifařená jakoby vojenská fakulta. Pak došlo ještě potom k různým takovým přesunům a nakonec v roce 1996 vznikla Žilinská univerzita. Nedošlo v podstatě k extenzivnímu rozvoji těch, řekněme, těch humanitních věd, vznikla tam pouze jedna humanitní fakulta. Je to docela zajímavý, že tam na fakultě humanitních věd můžete studovat aplikovanou matematiku, což jsem teda, abych řekl pravdu, nikdy v životě, na žádné fakultě jsem nic takového neviděl. Vlastně má součástí, jsou ty fakulty. Docela mě třeba zaujalo, že na fakultě prvácky ekonomiky a spojů je možný studovat lodní dopravu, což je třeba zajímavý, že Vách v Žilině je velký zhruba jako Berouka v Plzni a přesto tam můžete tam dostat ten lodivací průkaz. Zajímavý, nevím, kudy se tam plaví, ale jako je to prostě zajímavý, ale jako proč ne, jo? A třeba je tam velice dobře fungující katedra letecké přepravy, jo? A má přímo tato fakultní katedra má svoje vlastní výcvikové středisko, jo? Se svými vlastními letadlama. Jo,
až středně velkýma letadlama, což třeba nemá ani ČVUD, ani VUD v Brně, tohle to vůbec nemá. Jo, a navíc, což je docela zajímavý, jo, že ta fakulta vám tam dokonce i hraje část toho studia vám v podstatě hradí sama. Jo, což třeba na ČVUD vůbec není, tam si to vlastně hradíte sami. Jo, a jako pro informaci, ten získání toho pilotního průkazu třeba pro velký dopravní letadla stojí kolem 2 milionů. Jako, jo, a oni vám to částečně, podívám vám to i, zatáhnou vám to částečně i sami. Což je poměrně jako docela sympatický. Nevím teda, kde tam lítají, když tam vlastně je tam takový malý letišťátko a vlastně větší letiště je akorát asi někde v Bratislavě, ale taky je to, v podstatě je to takzvané letiště. Ale jako vlastně na druhou stranu, proč ne, třeba večer se na takovýhle věci se v podstatě ani nikdy ani nezmohla, což jenom tak mimo řečí. Zajímavá je třeba taky fakulta speciálního inženýrstva, to znamená, tam do té se vlastně transformovala vojenská fakulta, že ty původně vojenské ty programy zaměřené na vojenské byly jako překlopeny do civilní podoby. Jo, na této vlastně na této univerzitě ve studiu vlastně ve všech třech stupních, bakalářském, magisterském a doktorském studiu a zhruba každý rok na ní vyjde dokonce až 1500 zahraničních studentů. Což je vzhledem k tomu, je to vlastně jedna desetina zhruba absolventů. To je fotka areálu, taková se mi povedlo zachytit takovou dramatickou oblohu tady docela. Je to takový obrovský rozlehlý areál, takový na okraji města. Jo, a tady je vlastně celá ta univerzita vlastně soustředěna v jednom areálu, jmenuje se to tam Velký děl. I zároveň s internátama, což tam mají velice špičkový zázemí i pro zahraniční studenty. To mají vysloveně celý kus toho těch internátů mají vysloveně jenom pro zahraniční studenty, což tam většinou se to tam skoro potom nedá přežít, to jsou většinou studenti z Portugalska a z Itálie. Takže se si tam zažil takový, jako, že tam někdo půl kope do zdi a takovýhle podobně, že tam prostě skoro nedá přežít. Ale jinak jako to bylo jako docela fajn. Jako, no. Jo, dál. Tento ústav není jako zase až tak úplně známý třeba v Česku, ale velice má, už si dokázalo se vybudovat velmi prestižní postavení. Pořádá řadu vlastně těch konferencí, mimo jiné třeba to mezinárodní setkání doktorandů v Těrchové, což asi víte, to je to město, kde je Janošík, kde přímo pod tím hotelem je socha Janošíka. Vydává recenzovaný časopis Materiální inženýrstvo. Je skoro prakticky velice obtížný se do toho časopisu dostat publikaci. Viděl jsem, jak vlastně prakticky znemožnili jednomu profesorovi, postavím profesorovi, znemožnili publikaci, protože ten článek prostě podle nich nesplňoval parametry. A oni ho prostě odmítli přes to, že na ně byl prostě vykladaný obrovský tlak. Takže jako opravdu je to poměrně velmi špičkový ústav, který
špičkový časopis, který je prostě zařazený do databáze Scopus. Což jestli víte, co to je, tak do toho se jen tak jako někdo, jen tak vás do toho nezaředí. V Česku není takový časopisů moc, který je do toho zařazený. Byl jsem přidělen na katedru materiálního inženýrstva. Je to vlastně podobný jako KNM tady, akorát, že má oddělený toho tu technologickou část má oddělenou. To je jako na zvážení, jestli je to dobře nebo špatně. Byl jsem přidělen panu docentu Hadzimovi a panu doktoru Novému. To jsou, jestli je trošku znáte, to jsou opravdu velice špičkový, velmi uznávaný vědecký pracovníci. Pan docent Hadzima se věnuje především zkoumání elektrochemie a elektrochemie. To je vlastně tam u něj jsem vlastně, to byla hlavní část toho, co jsem tam vlastně u něj dělal. A pan doktor Nový, ten se zabývá především únavou materiálu, což tam ještě ty zkoušky u něj ještě teďka v současné době ještě probíhají, protože je to záležitost, která je strašně zdlouhavá. Takže tam ještě některé ty experimenty postupně dobíhají. A jinak mají tam k dispozici několik jako poměrně unikátních přístrojů, které se třeba ani tady nevyskytují. Třeba vím, že se tam dá měřit AFM, což tady nevím, jestli to tady na ZČU ta možnost je. Další, vím, že tam přímo stavěli tribometry, dokonce několik, a mají k dispozici možnost měřit tribometrické parametry ve vakuu, což pokud vím, v Česku nikde je. Nevím, jestli to v Česku nikde je, ale tam si to vyslovně stavěli sami. Tak jsme se viděli, že to postavili ze starého elektronového mikroskopu. To jsem docela díral, co byli. No, jinak mají běžný tyhle mechanické zkoušky, rázovku, tahovku a podobně, elektronové mikroskopy. A nejdůležitější byla vlastně ta laboratoř koroze těch kovů. Tam jsem se vlastně pohyboval, to byla vlastně ta elektrochemie, kde jsem se vlastně měřil vlastně závislost elektrochemických parametrů povrchu, závislosti, teda elektrochemické parametry, závislosti na stavu obrobení povrchu. A totiž ten povrch, protože to obrobení vám na povrchu toho obrobku vám vlastně nechá, vlastně se vám na něm polepíše a se to asi víte, že se to zkoumá různýma těma parametrama, jo, třeba regenem, barbozemním šumem a podobně. Takže my jsme se pokoušeli jsme se měřit ty parametry zase jinak, aby jsme se pokusili zase o něco jiného. Pomocí elektrochemie, pomocí lineární polarizace a pomocí impedanční spektroskopie. Pomocí ty lineární polarizace to znamená, že vy v podstatě do toho povrchu v podstatě pouštíte napětí, postupně se zvyšující napětí a dál. Jo, tady. OK. Dál, jo. A tady
nejdřív necháte ustálit, až zjistíte vlastně ten, ten potenciál a poté to lineárně zatěžujete. Smyslem je, je to, že smyslem je takzvaná tafelová, smyslem je potom, teďka budu rozvádět, nebudu to matematicky dokazovat, je takzvaná tafelová analýza. To znamená, že vy jste schopný z toho určit korozní rychlost. Jo? Takže předpokládáme, že ten materiál tím podle toho, jak se na něm podepíše to obrábění, jo? Jak je rychle do toho, ty ostatní parametry do toho, jak ten muž do toho jde rychle a podobně. Takže vy podle toho se předpokládá, že bude ovlivněna i ta rychlost toho té koroze. Jo? Takže pomocí tafelové analýzy, ona to poměrně složitý matematicky odvodit, tohle z toho, pokud by vás to zajímalo, tak můžete na internetu, nebo vám to potom, napíšu, nebo vám to potom konzultaci, takže vy jste schopný dávat tady vlastně ten elektrochemický potenciál, jo, tady se stýkají kladná a křivka kladný a záporná polarizace, jo, a pomocí pomocí jejich směrnic vy jste schopný určit korozní rychlost. Já jsem mluvil, ještě ty výsledky, ještě nemám všechny, ještě úplně sesumírovaný, ale už bylo jako, už jsme jako zjistili jsme, že se tam projevily se tam určitý jako ty rozdíly mezi různě obrobenými vrstvama, se tam poměrně projevil se poměrně velmi silně mezi frézovanou a broušenou, což je asi normální. Chtěli jsme, aby se projevil i rozdíl mezi různě různě silný, jako různě broušenými povrchy. Měli jsme vlastně povrchy, které jeden byl broušený velmi šetrně, optimálně a velmi, velmi silně. Tam jsme se jako pokoušeli pomocí té lineární polarizace dojít k nějakým výsledkům. Mírně se to tam projevilo se to tam, ale zase ne až tak silně, aby se to dalo ty výsledky říct úplně jednoznačně. Takže budeme muset ještě ty výsledky, ještě budu tam předpokládám, že tam budu muset ještě jednou. Jo, a tam vlastně ta korozní rychlost, tam, ta se tam, jako, ta tam poměrně jako dost lítala a budu se tam, pravděpodobně se budu muset tam do Žiliny budu muset jet ještě jednou. Dál se měřilo pomocí impedanční spektroskopie. Tam se ty výsledky jako víceméně neprojevily. To se měří pomocí jako, že předpokládáme, tam se měří pomocí té elektronové, tam se měří parametry té elektronové vrstvy. Jo, to znamená, že na tom rozhraní elektrolit a vlastně ten měřený vzorek se vám vytvoří ta izolační vrstva. Jo, a vy pomocí střídavého proudu, kterému zvyšujeme jeho amplitudu, vyšujeme teda frekvenci a vy měříte parametry té vrstvy.
Já vám to taky takhle, je to ten matematický aparát, který k tomu potřebný, je bohužel takový docela složitý. Pokud vás to zajímalo, tak vám to odvodím, ale si myslím, že to má být jako spíš jako populární přednáška, takže tam se to do toho nezařazoval. Jo? Takže vy v podstatě měříte jakoby kondenzátor. Jo? Že předpokládáte, že jeden vzorek je jedna, vzorek je jedna elektroda, ten elektrod je druhá elektroda a tam vlastně vznikne nějaké to rozhraní a vy pomocí třídavého proudu měříte parametry toho rozhraní a tím vy prostě zjišťujete, jaký ty rozdíly mezi těma jednotlivými vzorkama, mezi těma jednotlivými vzorkama vám vznikly. Já takhle, tady u toho se to neprojevilo, tam nám ty výsledky poměrně dost lítaly nahoru a dolů. No, těch výsledků, jak mám asi 300 výsledků, jo, to tady nebudu více mě prezentovat, ale našel jsem už jako jinou metodu, kterou by se to dalo řešit, takže ta stáž v podstatě bude dál pokračovat. Jinak potom ještě dál se budou měřit vzorky pomocí na novém stroji, který ho tam, oni tam mají nový stroj, ale ty vzorky se teďka se v toto okamžiku se měří, takže já ty výsledky ještě neznám, jestli se tam něco projevilo nebo ne, to ještě nevím. Ale předpokládám, že ty výsledky budu znát příští týden. Tohle to má být právě víceméně výstupy do mojí disertační práce, takže já to v současné době to víceméně ještě teďka zpracovávám dohromady, takže vás spíš asi pozvu, až to budu mít ty výsledky víceméně všechny jako pohromadě. Takže já to asi. Takže já děkuju profesorovi Šimečkovi za prezentaci svých výsledků a vlastně nějakých poznatků o univerzitě, tady to je velice zajímavý. Jelikož pokud tam už nic jiného nenásleduje, takže to vypadá na konec.